Pomalu ukončí přípravu a řadí se na startovní čáru. Pojďme je pořádně podpořit. Trošku nám tady upadla atmosféra, udělíme trošku hel. Hoši, jedeme! Hoši, jedeme! Pojďme ještě na pořádně, ať mají tu vyskynou zkrásku. Do prdele. Pokusíme se to dokončit. Pojďme je trochu podpořit. Pojďme je rozkazit. Pojď, pojď, pojď! Holky, makejte! Pojďme ještě, pojďme je podpořit. Holky! Ať tomu to kastro dokončilo. Jajs, je! Žíží!